první koncert Vyšebrodského kulturního léta měl v datu 2.7. a byl to opravdu šťastný termín. Hlavním hvězdám večera předskakovali Jan Kopečný a Petr Ryšavý v uskupení, které se říká Botox. Mladé muzikálové zpěváky a herce publikum okamžitě přijalo. Je to bomba. Lidi byli super. My jsme se báli vzhledem k počasí, že to bude takový jako opatrný, ale lidi s prvníma tónama našima, nikoli nouny, ale našima prvníma tónama přišli a šli s náma, takže super. Děkujeme. Botoxu se daří nejen na jihu Čech. Jejich pecká Srdce atentát okupuje několik týdnů hitparádu Rádia Frekvence 1, což oba protagonisty těší. Velké díky všem, co hlasujou. Moc to vlastně jsme extrémně překvapení, protože jsou tam interpreti jako Krištof, jako Miraj, jako Činasky. My vlastně sami nechápeme, jak je možný, že nám se tohleto povedlo, takže ještě jednou díky. Oba zpěváci se po svém vystoupení okamžitě vydali do publika skupiny No Name. My k ní máme blízko z toho důvodu, že Zoli Šalaj je člověk, který s náma spolupracoval na X písničkách a my si vážíme jeho umu a o to víc jsme rádi, když jsme před ním mohli vystoupit. A je pravda, že pro nás jsou to taková česká modla, protože jsou to profíci, který... A jsou to Slováci. Který, ne, jakože v té tuzemské scény, dejme tomu, dělají víc v Čechách než na Slovensku. To je jednoznačně. A jsou to profíci, který od stage, po techniku, po repertoár, po lidskou stránku jsou opravdu skvělí, takže my je milujeme. No Name jeli do nejjižnějšího města Čech až z východu Slovenska z Košic, ale na jejich energii to opravdu nebylo poznat. Využili skvělou komunikaci s fanoušky a dávali jeden hit za druhým. Zpočátku dokonce zásobovali vlažnější příznivce pod pódiem vlastními nápoji. Hráli jsme tu prvýkrát a myslím, že to bylo velmi krásné, napriek tomu, že pršalo a bylo také, by som povedal, pochmurné počasie, přišlo veľa ľudí, za každého ďakujeme, lebo vždycky, keď sa hovorí, že hráte niekde prvýkrát, tak je to zázrak. Takže tých zázrakov bolo dneska po mňa veľa a verím tomu, že sme si Vyšší Brod zamilovali tak, ako Vyšší Brod nás. Takže ďakujem za pozvanie. Tento rok bol to pre nás najužší koncert zatiaľ a možno, že aj v histórii. Koncert s tým, jak se stmívalo, nabíral na intenzite. No Name dokázali, že sú ve skvělé formě. Hrají intenzívne v Česku, na Moravie i u sebe doma. To leto beží už od 1. dubna, takže aj keď sa to uvoľňovalo postupne, tak my sme 1. dubna začali, mám taký pocit, na Žofíne a odtedy sme sa nezastavili. Zastavíme sa až 25. září, takže nás čaká ešte asi 40-50 koncertov, lebo nie všetko iba pre verejnosť, aj firemky a takéto veci. Ale vďaka Bohu za to už sa hovorí, že čo sa zavrie, nezavrie a koľko vlastne pozitívnych sme. A po tých rokoch, 25 rokov v branži, vďační za každé pozvanie a keď to potom fakt nabere takéto obrátky ako dnes večer, tak sme radi. Úplne nakonec došlo i na podpisy a společné fotky, i když to vypadalo, že už kapela nemá co přidat a potrebuje se vydat zpět na cestu do domovských Košic.